Takže čus, já jsem Zerkyčák a já vás vítám u mého prvního videa na YouTube. A je to z hry Minecraft Pocket Edition a je to na telefon hra. Minecraft určitě každý zná a můžeme to začít hrát. Možno se vám zdá, že počujete nějaké divné zvuky, protože to natáčím vonku. A tak, počkejte moment. Nic. Protože dneska mám návštěvu a je tam rušno, takže jsem to nechtěl natáčet. Vím, že si říkáte, že jsem si to mohl nechat na jindy, ale tak já jsem si to nechal na dnes. A budu tohle točit dost často, budu točit i jiné hry, to je jasný. Moje profilovka na YouTube, prostě no, moje fotka. Tak to ještě není originál, protože já si budu vytvářet ještě skin a pak si ho tu přidám, ale ještě uvidíme, jaký bude. A jdeme na to, no. Vlastně Minecraft je taková hra o přežití. Rovnou si můžeme vykraftit nějaké věci. První video možná bude mít takových 10 minut, moc ne určité. Nechci to prodlužovat. Kdybyže se ptáte, tak jsem Českoslovák, protože vlastně jsem Slovák, ale máma pochází z Česka, takže umím po česky říkat, jo. Takže si to nevšímejte. Když budu mluvit aj. A snad vám to vadit nebude, když tak já můžu mluvit jen po slovensky, jestli se to nebude Slovákům líbit a jestli se to nebude líbit Čechům, tak jenom po česky prostě uvidím. Ale mám trochu radši Česko jako Slovensko, jako mám rád tyhle země narovnako vlastně tyhle štáty, ale prostě chápete, Čechy jsou Čechy a Slovensko je Slovensko. Takže jdeme se tady podívat. Nejradši bych našel nějakou jízkenku na začátek, kde se můžeme obydlet, protože přes noc to není vůbec tyhle hry sranda. Máme tady rovno sugarcane. To se nehodí. Tak. Můžeme jít. Tady máme aspoň kávu, tak my to s ní vezmeme. Počkat. Ostatní díly určitě budu točit doma, jen dnes prostě přišla návštěva, je tam moc velký hluk. A kdybyže tam začnu natáčet, tak si myslím, že je to horší slyšet jako tady. Tohle video vážně budeme mít moc, budeme mít chvílinku. Tady si udělám nějakou tu jamu, dám si tam čest a tak. A prostě si to rozšířím a pak to asi už ukončím, protože tohle bude takový rychlej díl, ne protože natáčím venku, ale protože je to první díl, prostě je takový nudný, protože kdyby to chci udělat za kamerou, ten začátek jsem vlastně chtěl natočit a druhý díl už bude tam taky pestřejší, když mohu žít. A tak no. Tak máme to velký, zatím stačí, úplně. Dáme si tady určitě dvířka, ale jestli tam dám toho. Tak, a tak. Já mám špatný. To je dobře. Tak toto nepřeskočíme, tak jo. Tak taky dobrý. Děláme si určitě meč, čestka. Tak, tam si nahážeme bordel. Asi můžeme jít ještě ven. A tak. Tady máme super, další sugarcane, ten se vážně v téhle hře hodí, když chcete
tak enchantovat, nebo na knihy, tak. Hraju to na verzi 0.15, pardon, 1.15. Se mi tak zdá. No, prostě na tu nejnovší verzi. Protože no. A já jdu tím směrem, já teď nevím, kde mám ten dům. Aha, tam super. Já teď vlastně hraju. Jdem dál. Teď chvíli počkejte. To nic, to přišel můj kámoš, to si nevšimněte. A on tady teď, já ho mám vlastně taky jeho na návštěvě, on tady jezdí. Já jsem chtěla s ním původně točit, ale pak jsem si řekl, že ne, radši ne. Protože se mi to nechtělo. Vlastně, když jsem s ním točil bych s ním doma a tady venku nemáme Wi-Fi. Jako já mám vlastně internet, ale ono to tak už nefunguje jako na starých verzích. Oni ještě pustili Wi-Fi a ten druhý si na vás mohl napojit přes Wi-Fi a tak hrát s váma. A já jsem Bob, protože než jen jsem spadnul do díry, ale taky jsem odjel hodně daleko od domu a už se začíná stmívat, tak já se zkusím vrátit zpátky, ale pochybuju, že se tam vrátím, protože si tu cestu přesně nepamatuju. Ach jo, já takovej, že musím pořád někam chodit. Čekat, tady je nějaká ta skála. Je to možné, že je to tady někde poblíž a já doufám, že to tady je i někde poblíž. A budu rád, kdyby, že to je. Zkusím jít tudy, možná tady je někde to. Možná to tady někde je. Počkat. Říkám vám, tohle první video nebude mít fakt dobrou kvalitu, protože to vážně natáčím venku a je to prostě blbý natáčet venku, nikdy to nedělejte, protože byste se museli z toho zbláznit, vážně zbláznit. 8 minut přešlo. Já si myslím, že tady to můžeme ten první video tak ukončit. Já si myslím, že je to akorát tak časově omezený 8 minut. Právě dole to i vidíte. Já se vám loučím a těším se u normálního dalšího videa. Čusák.